Takže zdravím a vítám vás u prvního dílu z našeho týmu. První věci. Pokud chcete informace o těchto závodech, o kterých bude ty týmové záběry, podívejte se na tuto stránku. Bude ještě v popisku videa. SVS, Hobby Autosport. Tím vám ukážu, toto je jeden z našich vozů. Více informací bude v dalším díle. Toto je druhý z našich vozů. Informací bude v dalším díle. Nejbližší závod se jde tento celý žijel. Ten ho vidíte záběry. Teď vám ukážu, bude ve světě stát. To je na svém sautě ve Selmu, kdo to zná. Jsi ve Věpině, kdo to zná. Hop. A tady máme plechovou, ne, zakrvavé, kebabou. Tady máme další fajovou a dalšíme. No to je pro první díl. No, na shledanou.